Dobré ráno a vítejte ještě v Phuketu. My vyrážíme na Pipi, teďka tady čekáme na trajekt, který by měl jet za hodinu a 15 minut, bychom měli vyjíždět. Tady máme takhle všude už batohy. Máme se tady pochutnávat na banány. Svačíme. Včera jsme koupili tady ty banány za 15 korun. Verča tady kouká na útěk z vězení. A za hodinu a čtvrt vyrážíme na náš první ostrov, což je ostrov Pipi. Jsme tady byli asi hodinu a půl dřív, než jsme měli, a teďka už nastupujeme na loď a jedeme dvouhodinovým trajektem na Pipi. Já jsem připravená na odjezd. Mám asi dětskou nějakou. Po dvou hodinách jsme dorazili na ostrov Pipi, teďka zaplatíme 20 bafů na osobu, což je vlastně jakoby vstupní poplatek na ostrov, a jdeme se podívat na hotel. My jsme právě dorazili na Pipi. Já jsem tady říkal. Neskutečný. Jdeme se ubytovat. Aha. Tak vidíme naší první opici v Thajsku, takhle jenom na ulici. Tak jsme se konečně ubytovali. Máme tady odpadlíka zpátky s náma s Verčou. A jsme ubytovaný Andaman Beach Resort se to jmenuje a náš pokoj vypadá takhle. Tady jsme my s Verčou, tady je mamka, Verčí rodiče jsou tam, takhle naproti. A pokoj vypadá takhle. Jsou tady ty dvě velké postele, máme i balkon, je tady dokonce i hotelový bazén, klasika stolek se vším s kafem a pak je tady takhle koupelna veliká. No a cena tady za nás pět, na tři noci nás vyšla na 21 500 bafů. My se teďka rychle omejeme, protože jsme docela spocený z té cesty. Půjdeme někam na jídlo a pak půjdeme na pláže. Jdeme jíst. A pak se koupat. Konečně. A zítra prozkoumáme Pipi. Prozkoumáme zítra zbytek ostrova a pozítří přemýšlíme, že uděláme nějaký výlety. Je tak krásný. To je nádherný tady. To je prostě něco, co jsme zase neviděli. Prostě ty hory tady. Ani na Havaji takhle nebylo. Na Havaji to bylo úplně zase jiný. Prostě tady projdeme asi celý ostrov za chvíli, si myslím. My jsme se zastavili na jídle tady a kafe. Takhle máme krásný výhled na moře. Mě tady takhle tlačej do sebe jídlo. A já mám takovouhle dietu. Tohle je nejlepší jídlo, který jsem měla. Jmenuje se to tady Am Cafe, restaurant. A fakt super, nepálí to, je to vynikající, dochucený. Ta voda tady je tak nádherně čistá a teplá. A hlavně tady jdete až tamhle do zádu, takhle za ty lodě. A tady se furt stačí, a to je snad normálně 3/4 kilometrů od pláže. Tohle byla hlavní pláž tady na Pipi a my jdeme zpátky na hotel a vykoupeme se ještě na pláži, kterou máme u hotelu. My jsme přišli na tu naší pláž u hotelu, je tady sice pár lidí, ale jdeme se ještě smačit. A hele, ten krásný západ. To je nádhera.
Tamhle to je druhý ostrov, kde se natáčel film Pláž s Leonardem DiCaprio, tak tam Maya Bay a to všechno to je tamhle. Tady to je zatím asi jedno z nejhezčích míst, co jsme viděli v Thajsku. Ale je tady ohromná spousta turistů, takže si musíte najít to vlastní místo. My máme hotel trochu bokem a je to super. Já si teda nemyslím, že tady je ohromná spousta turistů, já si myslím, že to je úplně super. Protože jako když se podíváte na pláži, je možná jako 30 lidí, na takový obrovský, jako absolutně ne, jako na to. Tak co, jak se ti líbí na pipi? Zatím super. Už máme 7 hodin. Bože, čistý tady na té naší hotelové straně. Máme bazén do 7, takže mám ještě asi 2 minuty. Já se mi tady líbí. Ten už tady plave. A hnedka takhle tamhle je moře. My jsme zpátky na hotelu. My jsme se byli ještě podívat tady po ostrově a byli jsme se podívat na té severní pláži, kde jsme se dneska koupali. A vlastně jsem strašně rád, že tam nejsme ubytovaný. Jelikož ta severní pláž je prakticky party pláž. Jo, takže tam je ta ohromná ohnivá show. A zároveň tam ta voda není tak čistá jako tady u nás na té jižní straně. My jsme ubytovaný na té jižní straně a trochu dál jakoby dolů, když se podíváte na ten ostrov, tak je to dole na jeho východě. Což znamená, že tahle část. Alespoň podle toho, co jsme tady zatím stačili všimnout za ten půl den, co jsme tady. Že vlastně tady je čistší voda, není tady takový ruch, jsou tady restaurace, je tady úplně jiná hudba. Neřve to tolik jako na té severní pláži a je to tady takový lepší, alespoň pro mě osobně, mně se tady strašně moc líbí. A Verča říkala, že Pipi je úplně nádherný. A spousta lidí nám říkala, a tady nejsme dlouho, tady jsme třeba jenom den, dva a jdeme zase dál. A my jsme docela takový jakože přemýšlíme nad tím, proč jsme tady vlastně jenom 3 dny, jo, protože se nám tady zatím zase líbí jako hodně, fakt se nám tady líbí moc. My zítra plánujeme vstávat na východ slunce a chceme se jít podívat na Pipi Viewpoint, takže nevím, jak to dopadne, protože vstávat někde kolem 5 se mi moc nechce. Dobré ráno, my vyrážíme na vyhlídku tady na Pipi a chceme se tam jít podívat na východ slunce, jelikož spousta turistů tam chodí na západ slunce, takže my jsme využili to, že jsme prostě vstali takhle brzo a jdeme se tam podívat, aby jsme tam byli sami. K východ slunce jsme si se prošvihli, ale jdeme se pořád podívat na tu vyhlídku, aby jsme aspoň viděli ten klasický výhled na ten ostrov tady. Vstup na tady ten viewpoint vás bude stát 30 bahtů. A stojí to fakt za to, je to úplně nádherný. Vylezlo sluníčko a ten výhled tady na ten ostrov je úplně nádherný. Na tady ten výhled se musíte jít podívat ráno, protože tady je málo lidí a večer tady jsou stovky a stovky lidí, takže rozhodně sem běžte ráno na východ slunce. A hlavně večer, tady to všechno máte takhle proti světlu. Tak co dámy? Stálo to za to. Ty 3 kilometry do kopce, nebo kolik jsme to šli zbytečně kvůli denošům, jelikož myslím. Nejdřív 2, pak 3, měli to být 2,5. No jo, ale vidíte tohleto. Ten nádhera. Správná cesta, kterou se dostanete na vyhlídku. My jsme obcházeli celý ten kopec úplně zbytečně a daleko jsme si zašli. A Verča? Ale aspoň jsme nešli stejnou cestou tam i zpět, takže teď jdeme jinou cestou po schodech. To je pravda. A teď tady po té cestě, co jdeme tady, tak jsme tady viděli jít předtím opici. Tak doufám, že nějaký uvidíme. Tady takhle níž je ještě jeden viewpoint, ale tady odsaď už toho není tolik vidět. Tam, že jste víc na kopci, tak toho je vidět daleko víc. V minulosti Pipi byl docela
ospalej ostrov takovej, že jsem nejezdilo moc lidí. Lidi jsem začal jezdit až v roce 1980, zejména když se tady natáčel film Pláž. A taky v roce 2006, pokud se nemýlím, tady bylo tsunami. A tady takhle mají vidět, jak to tady vypadalo před tsunami a po tsunami. První lodě už tam takhle vyjíždějí na moře. A my teprve jdeme na snídaní. Jsme zase u Amcafe, je sice ještě zavřený, ale odpoledne sem jdeme na oběd. To je to jídlo, kde jsme jedli včera a je to tady úplně super. Ani vypadá trošku jako oběd. Jsme tu a máme hlad, tak jdem do toho. Mám hodně toho, ale tak nevadí, ne. My si dneska necháváme zase vyprat. Naposledy jsme prali v Chiang Mai a máme takovýhle dva pytle. A jdeme se podívat na Long Beach, což je pláž, která je nedaleko našeho hotelu. Tady to je pláž, kterou máme hnedka před hotelem. Tady to je náš hotel a tady to je pláž hnedka před hotelem. To je radost. Tady se mi z celým Tajsku zatím líbí asi úplně nejvíc. Podívejte se na tu čistou, nádhernou tyrkysově modrou vodu, to je nepopsatelný. My jsme si našli takovouhle menší kamennou pláž, tady takhle kousek od hotelu. Nikde nikdo není. A vlastně tady to máme takhle sami úplně celý pro sebe. Tady jsou sice kameny, ale hnedka zatím už je písek. Takže se jdeme koupat. Ale ještě než tam skočím, tak já vám ukážu, jak to tady vypadá z trošku jiného úhlu. Já to vidím dneska na hodně záběrů z dronu, protože podívejte se, jako jsme našli teďka pláž a to jsme ušli asi jenom 2 minuty pěšky. Taková ta nádherná pláž. Nejčistších vod, co jsem kdy viděl. Na Havaji, v Dominikáni, na té severní straně a tady na Fipi. A to vyklepa, jdeme dál. Tohle byla jednoznačně ta nejhezčí pláž, na který jsme tady byli. Jdeme dál, jdeme se houpat na houpačce. Zpátky na mém nejoblíbenějším místě tady na ostrově. Já mám si úplně to samý jako včera, jakož mi to hrozně chutnalo. Já jsem šel dneska do curry, mamka má sweet and sour chicken a Verča ještě čeká na co? Čekám na to samý jako včera, mám to zase special oříškama. Strašně mi to chutnalo. Tak jdeme na to. Tak jsme po jídle, jdeme s Verčou na kajak. Verča tady má krásný zajele. Já jsem připravená, jo, když tak. Vybereme jenom GoPro. A to je všechno, co bereme sebou, takže přehazujeme na GoPro teď. Musíme vzít kajak trochu dál, protože tady je strašně mělká voda. Veru, kde jsme teď? Na Monkey Beach, ale neviděla jsem ještě ani jednu. A možná ani vidět nechci, protože jsou prej zlí. Ale je tady strašně krásný písek. To je náš kaják. Musíme jít zpátky. My jsme nejeli za tmy.
Tak jo, my vyrážíme zpátky na tu naší pláž, kde bydlíme, kde musíme vrátit kajak. Dobré ráno, tak my tady máme náš poslední den na ostrově Pipi a dneska si chceme pronajmout loď s tou dlouhou zádí a chceme se podívat tady po tom ostrově a ještě chceme jít na ten druhý Pipi Lech, menší ostrov, kde se natáčel film s Leonardem DiCapriem. Pamatujte, že tady všude nabízejí vlastně cesty na buď to 6 hodin, anebo na 3 hodiny, je to spíš takový celodenní nebo půldenní vejlet. Ten delší vychází z pravidla na 3 až 3,5 tisíce bátů za loď a ty kratší vycházejí kolem 1500 do 2000. Takže to jsou ceny, se kterými byste měli počítat. Tak jednu z těchto lodí si chceme pronajmout dneska a chceme je tamhle dosát na ten ostrov. Vyrážíme na celý den na loď. Naše první zastávka bude Don Pipilí, což je ten menší ostrov, kde se natáčel film Pláž, tak se jdeme podívat teď. Verča, jdeš šnorchlovat? Tady budou želvičky. A prý by tady měly být vidět želvy. Vidíš nějak co? Roman už šnorchluje. Páni dokončeno, prý viděli jednu želvu. Tady je strašná hloubka, tady se potápí s bombama, ale jako viděli jsme jednu želvičku. A my vyrážíme dál do lagun. A my teďka jsme na Maya Bay, kde se natáčel film Pláž. A natáčelo se to tamhle takhle vzadu. Tady Mayu Bay teďka zavřeli před pár měsícemi, jelikož se mi zdělo tolik turistů, až téměř 30 000 denně, že normálně se tady začaly ničit ty korály a ten ekosystém. Teďka vlastně od té doby, co je to zavřený, tak se sem začaly vracet žraloci, želvy a ty korály léčej, jelikož se už nejezdí ty turisti a může se jezdit jenom tady k tomu lanu, ale na pláž jako takovou už se nesmí. Čisté bude tady. Tak jsme viděli několik ryb a žraloků a teďka pojedeme na další místo. Tady jsme šnorchlovali v téhle nádherný modrý vodě a byli tady dokonce i žraloci. Vypadá to, že se nám rozbila loď, tak to pán tady opravuje. Aspoň se nám to nestalo na otevřeném moři, ale tady v laguně. My právě přijíždíme do další laguny a budeme se zase vyšnorchlovat a podívat se, co tady je ve vodě. Podívejte na tu nádheru. Ta čistá voda. Tamhle takhle jedem. Tak tady ta voda byla docela kalná, takže jsme se rozhodli, že jedeme dál, nebudeme tady ztrácet čas. Navíc tady je ohromná spousta lodí. A jdeme se podívat do vikingský jeskyně. Opět se nám rozbila loď. Tak snad brzo pojedem. Tak to vypadá, že máme opravenou. Možná jsem to zakřik. To byla vikingská jeskyně a my jedeme teďka objíždět ostrov, na kterém bydlíme, což je ten hlavní ostrov Pipi. Pojedeme se podívat na pláže s opicema, pojedeme šnorchlovat, pojedeme se to prostě užívat. Tohle je taková nádhera.
čistá voda zase. Ty těch ryb, pojď už do vody. Tamhle opice, tady ryby, nádherný. Zase o kus dál. Tak co dneska? Dobrý, super. Musí se začít koupat. Neboj se. Tamhle jsme byli předtím, to jsme celý objeli. My jsme se koupali tady takhle v té laguně zádu. A teďka jdeme tamhle takhle do Sotusaro. My teďka jdeme na Monkey Beach, což je pláž, kde jsme byli včera večer s Verčou na kajaku. A potom pojedeme na Nui Bay, což je ten záliv, kde jsme byli taky. Ale tady je krásně čistá voda a úplně nádherná pláž. Tady to je nádherný, my jsme tady byli včera už, a to už asi Denis říkal, no ale je prostě krásný. Vyrážíme na Nui Bay, což je další záliv, kde jsme se včera byli podívat na kajaku a je tam úplně nádherně čistá voda na šnorchlování. Tady šnorchlovat nebudem, protože pán nám teďka říkal, ten co nás veze, že příští pláž by měla být prej lepší, nebo příští záliv by měl být lepší na šnorchlování, tak se jdeme podívat tam. Další šnorchlovačka začíná. Neskutečný! Já a taťka jsme plavali se žralokama. Neskutečný. My jsme trochu odpadli po tom našem celodenním šnorchlování. Teď už se tady setnělo, už je po západu slunce. Takže my si jdeme dát poslední palačinku a zítra vyrážíme do další destinace. Za nás dva, Pipi je naprosto nádherný. Tak do té doby zatím. Čau.